A to je skvělý. To je prostě skvělý. A co teď kurva máme dělat? Teď jsme pěkně v prdeli. Nemáme to, panstvo. Je po všem, je to v hajzlu. Co teď kurva budeme dělat? Co budeme dělat? Co budeme... 17 dní? Bože, já nechci být prorok, ale tady nevydržíme ani 17 hodin. Ty věci sem vlezou právě tak, jako to udělali předtím. Vlezou dovnitř, vlezou sem. Hacne! Tak s ní bude velitel. Koukej. To je moc hezké, Bishope, ale co vlastně hledáme? Tohle. Bezpečnostní ventily. No to je krása, člověče. To je prostě nade všechno. No jasně, když to tam pobíhá venku. Město, vynechte. Půjdu jo, já. tebe můžeme vynechat ze všeho, že? Půjdu já. Správně, člověče, a proč nejdeš ty? Cože? Půjdu já. Mám tady jediný kvalifikaci, abych loď přivezl. Jo, správně lidi, měl být Bishop. Dobrý nápad.